den, já vás vítám u dnešního videa a jak jste si přečetli v názvu, tak dneska se podíváme na mých top 5 nejoblíbenějších tvářenek aktuálně. Já jsem si říkala, že bych teďka navázala na takovou sérii, kterou jsem začala natáčet už kdysi dávno. První videa z ní pochází z roku 2018 tady u mě na kanálu, kde jsem vám vlastně chtěla představit z každé kategorie produktů takových jako mých top 5 nejoblíbenějších kousků. No a nedávno na mě právě baflo moje vlastní video na YouTube s top 5 make-upy. No a uvědomila jsem si, že tady tohoto video, které je právě z roku 2018, už je poměrně zastaralé v tom smyslu, že spousta z těch produktů, které v tom videu ukazuju, tak už dneska by asi nebyla mezi mými oblíbenci, ať už proto, že jsem za tu dobu samozřejmě vyzkoušela mnoho dalších produktů a ty textury se pořád podle mě zlepšují u produktů dekorativní kosmetiky, tak i proto, že se mi postupně mění pleť, mění se mi moje preference, co se týče líčení a to, co mě bavilo před nějakými 4-5 lety, už prostě dneska třeba v některých případech nebude úplně ten můj top oblíbenec. Takže jsem si říkala, že bych teďka na tuhletu sérii tak nějak jako navázala a postupně vám v následujících měsících představila svoje top produkty v jednotlivých kategoriích dekorativní kosmetiky a i v některých kategoriích pečující kosmetiky, protože myslím si, že třeba top SPF-ka na obličej zajímají všechny. Vím, že jste se na to ptali i pod nějakým posledním videem, kde jsem tohleto téma zmiňovala, takže to chci určitě natočit. Natočila bych také nějaké svoje top hydratační krémy a podobně. Nicméně dneska se teda budeme věnovat těm tvářenkám a mám tady 5 až 6 kousků, vysvětlím za chviličku, které vám chci ukázat. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc ráda, když ho podpoříte lajkem a zároveň, když se přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. Protože podle statistik Google jsem zjistila, že 45% lidí, kteří sledují moje videa, nejsou odběrateli. Proč neodebíráte? Přidejte se k odběru. Tak jo, teď už jdeme na téma dnešního videa. Co se týče tvářenek, které dneska uvidíte, tak některé z nich reprezentují vlastně celé řady tvářenek, které mám ráda a některé tady mám jenom čistě kvůli tomu jednomu konkrétnímu odstínu. No a začnu hned tím, co asi patří mezi moje úplně nejoblíbenější tvářenky, co se týče konzistence a co mám vlastně ráda ve všech možných odstínech, které doma mám. A to jsou tvářenky značky Hourglass. Konkrétně tady tato, kterou mám v tom jejich jako monobalení, tak je Mood Exposure, což je takový neutrální odstín, který má podtón do růžova až do takové mauve. Je to určitě jako neutrální, spíš studenější odstín. Je to odstín, který se dle mého názoru hodí k jakémukoliv líčení, ale především pokud používáte neutrální, studenější tóny. Celkově ale musím říct, že co mě na tvářenkách od Hourglass baví nejvíce, je jejich konzistence. Ta je dle mého názoru úplně fenomenální. Pudrové produkty od značky Hourglass mě nikdy nesklamaly, vždycky všechny, které mám, prostě miluju. A já mám hodně těchto tvářenek hlavně v paletkách. Mám hodně paletek vlastně z loňské vánoční kolekce, nebo hodně, obě dvě, které tam byly, z loňské vánoční kolekce, plus mám ještě nějaké ze starší kolekce. A všechny ty tvářenky jsou naprosto úžasné, naprosto dokonalé, jsou jemně mleté. Na té pleti jsou jemně lesklé, ale ne moc, takže nezvýrazňují texturu. Alespoň ty, které mám já, neobsahují žádné třpytky, jsou to všechno opravdu jako jemně lesklé pudry, takže vypadají velmi přirozeně, velmi svěže a naprosto skvěle se s nima pracuje. Přijde mi, že abyste si s tvářenkami Hourglass udělali nějaké fleky na obličeji, že to byste se museli jako hodně snažit, protože ta textura je tak jemňoučká, že se výborně nanáší, skvěle se rozpracovávají a já teda musím říct, že mě i velmi dobře drží. Slyšela jsem v některých recenzích od jiných lidí, že jim tak dobře nedrží ty tvářenky, samozřejmě možné to je, ale z mé subjektivní recenze můžu říct, že já jsem z výdrží velmi spokojená. Tady tento odstín patří k mým nejpoužívanějším, ale používám jako všechny, které doma mám. A ta konzistence je velmi konzistentní mezi těmi jednotlivými odstíny, se všemi se výborně pracuje. A já teda musím říct, že Hourglass tvářenky asi patří k těm úplně top, které jsem vyzkoušela. Dneska to tady neřadím podle nějakého specifického pořadí, jako tahle je nejlepší, tahle je nejhorší, je to prostě mých top 5 nejoblíbenějších tvářenek nebo konzistencí tvářenek, ale kdybych jako měla vybrat jednu top konzistenci, tak by to bylo určitě Hourglass.
Další tváženka, kterou tady teďka uvidíte, tak se opět nezastupuje jen sama sebe a svůj odstín, ale celou vlastně řadu tvářenek. A to jsou tady tyto od značky Charlotte Tilbury. V tomto konkrétním provedení mám zatím jenom tady tuto jednu, která je v odstínu Pillow Talk. Je to ta Pillow Talk Original. Oni teďka mají, myslím, ještě jednu tmavší Pillow Talk Intense. A je to zase spíš taková nude tvářenka, i když vidíte, že tahle tady víc jako do růžová, starorůžová a je teda dvoubarevná. Ten odstín uprostřed je velmi rozjasňující, dá se použít jako rozjasňovač. I ten okraj je takový jako lehce rozjasňující, není to jako matná tvářenka, takže celkově ten efekt na té pleti je jako rozjasňující, ale vypadá velmi přirozeně, zase velmi univerzální odstín, zejména pokud jste podobný podtón pleti jako já, tak jako vidíte, že na mě je to opravdu jenom jako o trošku hezčí, o trošku růžovější, o trošku tmavší, než je moje pleť. Já jsem samozřejmě nalíčená, takže jako normálně mám pleť ještě trošku světlejší. Možná bychom to mohli dát vedle ruky, ale vidíte, že to není jako nějaká dramatická barva, že to neudělá nějakou výraznou tu tvářenku. Je to fakt taky odstín, který se podle mě hodí úplně ke všemu. Je růžová, ale má takový, řekla bych, lehce starorůžový potón, že je to taková teplejší varianta růžové, ale myslím si, že to bude velmi slušivý odstín. A pokud třeba uvažujete, že byste vyzkoušeli konzistenci tvářenek od Charlotte Tilbury a nejste si úplně jisté, který odstín si vybrat, protože tahle značka u nás se nedá koupit, musí se objednat online, tak si myslím, že odstín Pillow Talk, pokud jste světlý typ jako já, je velmi takový jako bezpečný odstín, kterým se podle mě jako neseknete. Myslím si, že bude slušet opravdu velké spoustě lidí. Samozřejmě, pokud jste výrazně tmavší než jsem já, tak asi na vás by byla příliš světlá. Co se týče konzistence, tak opět všechny pudrové produkty Charlotte Tilbury, které jsem doposud vyzkoušela, mají dokonalou konzistenci, velmi jemně mleté, velmi dobře se s nima pracuje. Já mám další tvářenky od značky Charlotte Tilbury v paletkách a ty mi přijdou víc pigmentované než tato, ale je to možná tím, že jsou to jako intenzivnější odstíny, než je tady tento. Jak jsem již zdůrazňovala, vedle mojí barvy pleti tento není nijak intenzivní, proto je to velmi přirozená tvářenka. A ty ostatní, které mám v paletkách, jsou přece jenom tmavší, takže tam mi přišlo, že jsou jako víc pigmentované, že musím mít trošku lehčí ruku při tom líčení, ale co se týče té konzistence, zase skvěle se s ní pracuje a i když to třeba člověk trošku přežene, neodhadne tu pigmentaci, tak se s tím pudrem tak výborně pracuje, že se dá skvěle rozpracovat. Pokud se vám podaří udělat si nějaký flek nebo nanést té tvářenky příliš mnoho, dá se velmi, velmi dobře jakoby rozpracovat, stáhnout z toho obličeje. Zjemnit ten odstín. Jako musím říct, že s tvářenkami Charlotte Tilbury jsem velmi spokojená a určitě bych v budoucnu si chtěla pořídit další tady v tomhletom single provedení a tu její Cheek to Chic nebo Chic to Cheek. Cheek to Chic se jmenuje. A takže určitě si v budoucnu chci pořídit i další barevné provedení, protože dle mého názoru ta konzistence je vynikající. Tak zatímco dva předchozí kousky byly spíš představiteli celých řad tvářenek, jenom jsem vám ukazovala svoje oblíbené odstíny, ale vlastně mám ráda veškeré tvářenky od těchto značek, tak následující kousek mám ráda spíš kvůli jeho barvě, ta konzistence mi zas tak úžasná nepřijde. A je to tahleta tvářenka od značky NARS a je to jejich ikonický odstín Orgasm. A proč mi nepřijde tak úžasná ta konzistence, je to, že když vám ukážu tu tvářenku zblízka, tak uvidíte, že ona je taková trošku hrudkovatá. A mně prostě přijde, že není tak jemně mletá, jako je to v dnešní době zvykem. Odstín NARS a obecně odstín Orgasm a obecně tvářenky od značky NARS jsou jedny podle mě jako z nejikoničtějších a nejstarších tvářenek na trhu ve smyslu toho, jak se jako rozvíjí dekorativní kosmetika, jak přibývá těch produktů, tak tvářenky od značky NARS byly na trhu už v době, kdy já jsem začala sledovat první beauty YouTubeová videa, což bylo někdy v roce 2010 třeba, takže je to 12 let zpátky, možná to bylo ještě o něco dřív. Už tenkrát byla tvářenka Orgasm na trhu. Bohužel mám pocit, že NARS jako se neposunul moc s tou texturou. Na druhou stranu u mnoha produktů se stává to, že když se ta značka pokusí vylepšit tu texturu, tak ne vždy je to k lepšímu, protože lidé znají tu originální texturu, jsou na ní zvyklí a je to to, co třeba mají rádi. Takže já vlastně ani nechci, aby NARS se snažil vylepšit texturu tvářenek, ale musím za sebe říct, že ta textura jako taková za mě není nejpovedenější. Co ale miluju, je tady tenhle ten odstín.
Tohle to je nádherná, šťavnatá, taková růžovo-korálová barva se zlatým leskem. To bych zdůraznila, protože už se mi stalo, že mi i někdo psal, že si tuto tvářenku objednal online a že netušil, že je lesklá. Ta tvářenka možná takto nevypadá až tak lesklá, ale na svočích doufám bude vidět, že ta tvářenka je poměrně dost lesklá, zejména pokud ji nanesete větší vrstvu, protože pokud jste snědší než jsem já, tak samozřejmě ji bude asi muset trošku navrstvit, aby se tam objevila ta růžová barva a následkem toho se ale navrství i ten zlatý efekt, takže ta tvářenka ve výsledku může vypadat jako hodně jako do zlata lesklá, což mě třeba plně nahrazuje rozjasňovač. Pokud používám tuhle tvářenku, tak rozjasňovač už nepoužívám, už mi to přijde hodně. Takže určitě lesklá je, pokud lesklé tvářenky nemáte rádi, nebude to vaše oblíbená. Ale pokud lesklé tvářenky máte rádi a ještě jste orgazm neskoušeli, tak určitě doporučuji vyzkoušet, protože si myslím, že je to opravdu barva, která bude slušet velké spoustě lidí, ať jste světlejší typ, nebo ať jste tmavší typ. Tohle je fakt jako taková univerzální barva a hlavně dodává té pleti neskutečnou svěžest. Fakt jako ta pleť vypadá taková jako rozzářená zevnitř, když to tak řeknu, že to nevypadá až tak jako tvářenka, nebo když to nepřeženete, tak to prostě nevypadá jako, že jste si dali vrstvu tvářenky, ale že vaše pleť je taková jako šťavnatě růžová, prostě, že jste se jako proběhli třeba a ku podivu zčervenali jen na těch správných místech, nejen v celém obličeji, jak to aspoň teda mám já. Takže tohle určitě doporučuji, je to za mě skvělý odstín. Mně trvalo strašně dlouho, než jsem se k němu dopracovala. Vlastně tady v tomto monobalení jsem tu tvářenku vyzkoušela až loni. Toto je balení z loňské limitky, ale mají ji ve stále nabídce a i letos mají limitku Orgazm, kde zase má trošku jiné balení. Já mám takové světle růžové, lesklé, upatlané. Takže je to prostě pořád v nabídce. Od té doby, co jsem ji vyzkoušela, po ní sahám velice často. Myslela jsem si, že to bude moje letní tvářenka, ale musím říct, že i v zimě vypadala naprosto skvěle. Takže tohle je za mě velmi, velmi povedený kousek. Jenom, jak říkám, ta textura není moje nejoblíbenější, spíš ji mám ráda kvůli té barvě. Tvářenka, kterou mám taky ráda spíš kvůli barvě než textuře, i když textura mi přijde povedenější než u toho Narsu, ale je taková jako obyčejná, když to tak řeknu, je tvářenka Galifornia od značky Benefit. V určitém smyslu je tahle ta tvářenka podobná tvářence Nars, a to z toho důvodu, že i tato tvářenka dokáže udělat krásný svěží odstín na té pleti. Že opravdu jako ta pleť vypadá zdravě, šťavnatě, ale ne jako přemalovaně, když to tak řeknu. Samozřejmě odstínově je každá ta tvářenka někde jinde. Ten Nars je rozhodně víc jako růžový a má výrazný ten zlatý lesk. Oproti tomu Galifornia je klasická korálová tvářenka a tato tvářenka je matná. To je docela dobré si říct, protože když se podíváte na úplně nové balení, tak ona má takový zlatý overspray přes sebe, což může vést k domněnce, že bude obsahovat zlaté třpytky, ale není tomu tak. Pokud ten spray z toho prostě odhrabete štětcem, tak z toho vznikne matná tvářenka, ale je tak jako hezky matná. Není to taková ta přepudrovaná matná, ale je to takový jako svěží efekt na té pleti. Samozřejmě bude vhodná pro ty, kdo nemají rádi lesklé tvářenky, to je asi jasné. A nebo pokud třeba máte na pleti větší texturu, nebo máte už trošku více vrásek a bojíte se, že lesklá tvářenka by to mohla zbytečně zdůraznit, tak si myslím, že Galifornia je krásný univerzální odstín, který bude slušet spoustě lidí. A právě dokáže taky udělat takový ten zdravý, svěží efekt na pleti. Já ji nosím především v létě, to se mi líbí asi úplně nejvíc, ale myslím si, že je to univerzální tvářenka a bude zase slušet i těm, kdo mají světlejší pleť, i těm, kdo mají tmavší pleť, jsem chtěla říct. Vzhledem k tomu, že korálová je neutrální barva, obsahuje poměr vlastně růžové a oranžové, tedy studeného i teplého odstínu, tak sluší všem. Jenom bych upozornila, pokud jste extrémně růžový podtón, a to tak, že když se třeba podíváte na svůj pleť, tak máte až pocit, že je jako
růžová, tak možná tyhle tvářenky pro vás nebudou vhodné, a to z toho důvodu, že tato sice má růžový základ, ale má ten zlatý lesk, který samozřejmě oproti růžové kůži může nepřirozeně vynikat, a tady samozřejmě už může vadit trošku ten poměr oranžové. I když korálová barva je neutrální a obecně lze říct, že sluší všem, tak pokud máte extrémně růžový podton pokožky, tak možná pro vás nebude jako úplně vhodná, protože už tam té oranžové pro vás bude moc. Ale zase na druhou stranu bych určitě upozornila na to, že velmi růžový podton pokožky je v České republice velmi vzácný. Spousta žen se mylně domnívá, že má růžový podton pokožky, protože má zarůžovělé tváře nebo začervenalé tváře. A to s tím nesouvisí. Pigmentace v oblasti tváře nesouvisí s tím, jaký máte podton pokožky. A když tak o podtonu, určování podtonu se pak pobavíme v nějakém jiném videu, ale vždycky se dívejte hlavně tady jakoby na stranu čelistní kosti, na krk, na čelo, a tam sledujte ten tón pokožky, ne přímo na tvářích. To, že máte růžové tvářičky, neznamená, že máte růžový podtón. Takže tím jsem jenom chtěla říct, že to je u nás velmi vzácné, tudíž si troufnu říct, že pokud jste takový běžný středoevropský typ pleti, tak pro vás korálový odstín, jako je například Benefit California, bude super. A já teda musím říct, že pro mě je to jeden z nejlepších korálových odstínů, které jsem vyzkoušela. A to, že já mám na korálové odstíny takovou lehčí úchylku, takže jsem jich vyzkoušela už opravdu hodně. Tak a dostáváme se do finále, k pátému top produktu v kategorii tvářenek. A myslím si, že jsem na začátku zmínila, že jich tady mám 5 až 6. A to z toho důvodu, že jsem se úplně nemohla rozhodnout, který vlastně bude ten pátý top produkt, protože jsem se rozhodovala mezi těmito dvěma kousky. Toto je odstín Nude Venus tvářenky od značky Pat McGrath a toto je odstín Baby Blush tvářenky od MAC. Když ty tvářenky dám k sobě, tak si myslím, že jasně vidíte, že mají něco podobného v sobě, že ty odstíny určitým způsobem jsou si podobné. Tohle to jsou opět tvářenky, které jsou víc v takovém tom nude spektru, ale tentokrát v tom teplejším nude spektru. Tady tahleta Nude Venus od Pat McGrath je taková lehce dobrosková, má takovou kombinaci jako neutrální, lehce růžové a víc broskvové barvy. Tady tahleta od MAC má v sobě trošku víc takové, řekla bych, červené, cihlové barvy. Je prostě taková směrem zase do růžovo-červené, zase do toho teplejšího tónu. Obě ty tvářenky jsou super. Obě jsou matné, ale díky textuře musím říct, že jsem si o trošičku víc oblíbila tady tuhletu od značky Pat McGrath. Takže nakonec jsem se rozhodla, že jako tou pátou top tvářenkou v tomhletom videu bude tady tato od značky Pat McGrath. I když si myslím, že obě dvě jsou skvělé, a než jsem vyzkoušela tady tu Pat McGrath, tak by určitě se do top pětky dostala i tady tahleta Baby Blush. Takže tohle je takové jako velmi čestné 6. místo. Nicméně, pojďme se pověnovat tvářence od Pat McGrath, kterou teda mám relativně nově ve své sbírce. Ukazovala jsem vám ji v nedávném videu, mám ji doma teprve asi měsíc. Tohle je velmi unikátní textura. Musím říct, že texturu tvářenky, jako je tato, jsem asi doposud neměla, protože je to takový velmi krémový pudr. Ta tvářenka není krémová, jako vůbec není krémová, ale je to něco, jako když se o očních stínech říká, že jsou máslové, že jako víte, že nabíráte pudrový stín, ale je tak jako měkoučký a tak jako až jako krémový, že vlastně si nejste úplně jistý, jestli je to pudr nebo krém. Tak tahle tvářenka má velmi obdobnou konzistenci. Je pudrová 100%, není v tom jako nic krémového, nedá se nanést jenom prsty, nebo aspoň mně to teda nešlo, takže určitě bych jako ji absolutně neřadila ani nepřirovnávala ke krémovým tvářenkám. Rozhodně patří do kategorie pudrových tvářenek. Ale ta konzistence a ten efekt na pleti je tak unikátní, že mně přijde, že to je pudrová tvářenka, která na pleti vypadá stejně svěže, jako dokážou vypadat některé krémové tvářenky nebo takové ty cream to powder tvářenky, vlastně které naberete jako krémové, ale oni pak jako lehce zmatní na té pleti. Velice unikátní, velice hezká. Jediné, co já jsem to zmiňovala i v tom videu, kde jsem ji aplikovala, mně se trošku hůř aplikuje takovými těmi klasickými chlupatými štětci na tvářinku, takovými těmi hodně ohebnými. Lépe se mi nabírá spíš jako hustějšími štětci, které třeba primárně bych spíš viděla jako štětce na make-up. Ale to je jenom nějaká jako moje osobní preference.
Samozřejmě každému bude fungovat určitě něco jiného, ale ta textura je opravdu krásná a přestože je to teda matná tvářenka, tak na té pleti vypadá velice živě. Takže ačkoliv je to novější kousek, tak se velmi rychle zařadil mezi moje top produkty, proto je teda jako pátá top tvářenka tady tato od značky Pat McGrath. No a pro dnešek už to bylo teda všechno, tohleto byly tvářenky, které jsem vám v dnešním videu chtěla ukázat. Je to můj nějaký aktuální top výběr nejoblíbenějších kousků z mojí sbírky. Kdo sleduje pravidelně, tak ví, že moje sbírka kosmetiky je poměrně rozsáhlá a že jsem toho už jako hodně vyzkoušela. Ale teďka jsem ve fázi, kdy nenakupuju tolik novinek, protože investuju peníze do svého podnikání, takže na ty nákupy kosmetiky toho tolik nezbývá, ale díky tomu právě znovu jakoby reviduju tu svoji aktuální kolekci, procházím jednotlivé produkty a i tak nějak znovu objevuju některé, ke kterým jsem třeba se dlouho nedostala a krystalizují mi ty, po kterých sahám ráda a opakovaně, což právě v kategorii tvářenek byly ty kousky, které jste právě viděli. Budu ráda, když se zaprvé v komentářích podělíte o to, jaká je vaše oblíbená tvářenka nebo třeba i více tvářenek, ať už to se týče konzistence anebo nějaký konkrétní odstín, který úplně milujete a cítíte se v něm skvěle, kdykoliv si ho na sebe dáte. No a samozřejmě budu i ráda, když mi dáte vědět, jaké další video top produktů byste chtěli vidět. Jak jsem říkala, chtěla bych tak nějak obsáhnout všechny kategorie produktů a dekorativní kosmetiky a některé kategorie pečující kosmetiky, tam, kde jako budu schopná nějakou top sadu dát dohromady. Zároveň se nemusíte obávat, nebude to teďka každý týden dvě nová videa s top produkty, nějak to postupně rozdělím, tak aby nám to během toho roku nějak postupně plynulo. A určitě budou i další formáty, na které vím, že se spousta z vás těší a některé z nich vám už dlouho slibuju, takže nebojte se, na všem pracuju. A určitě budou teda i jiné formáty než jenom top produkty, ale budu ráda, když mi napíšete, co z top produktu by vás zajímalo a já třeba podle toho zkusím nějak prioritizovat to video a vydat ho co nejdříve. Tak pro dnešní video je to úplně všechno. Pokud se vám líbilo, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a když se přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. No a pro dnešek už vám děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a já se u příštího videa budu opět těšit na viděnou. Ahoj!